Vidíte to? Sosink máme tady, update, dámy a pánové, na TAPS! Víte, co to znamená? Další pokračování série TAPS! Pokračujeme, dámy a pánové, v TAPS! Nyní je čas na TAPS. Tak co, máme nějaké nové kampaně? Spooky kampaně! Pirátský kampaně, výborně! Renesance! Kampaně výtučně! A dynasty. Dynasty jsme zkoušeli, ježiš, my máme 3 nový velký kampaně. No není to super? Jasně, že to je super. Takže renesance, dámy a pánové. Nová vlna. Všeho. Co tam máme v nové vlně? O můj bože. Nový jednotky. Co to je? Ne! To jsou malíři! Do prčic! Jak budou útočit pro boha živýho tímhle štětcem nebo těma barvama? Dosáhne umění něco proti mým kamenům? Tak co umělci? Chci vidět, ježiš, vždy dostávají bídu. Načmáráš tohle to, vole? Uděláš o tom nějaký krásný painty, hm? Ale bože, oni čmáraj, ono to vraždí, oni se dusejí barvama. No prči, mají kuku jumpové. Dobrá. Dělají ti výtvarníci, padají, že vědí, co dělají. Pojďme tam dát něco jiného. Co je odolný proti barvám? Kdo na sebe rád nechává čmárat? Jsou to mamuti! Ty jsou moc drahý, jsou lovci mamutů i lovci malízů. Pane bože, ale těch je tak málo. 5. Bože, to teda si nejsem úplně jistý, že k tomu tady ta vlna do prčic. To asi je vinda jako svině, ale pojďme se pojistit. Dobře. Lovci docela dávají bídu. Dobrá, správně, jedni lovci malízů. Pane bože, neumřel ještě, jenže umřel jeden, ale to nevadí, ty to vindají jak vínko. Easy. Lovci mamutů jsou lovci obrů a ještě k tomu lovci malířů. Dobrá, tady máme nějaký další štětečkáře. A s kým to tady jsou? Oh, šermíři! Jeden za všichni za jednoho! To chci vidět! To jsou vždycky nějaký keci před bitvou, ale jakmile potom to tady vypustíme, to uvidíme, jak popadne jako švestky na zem. A ločištíky to známe, to je stará známá firma. Každopádně všimli jste si něčeho? Oni nemají vůbec žádný štíty. Pojďme je prostě vybrousit, tyhle, něčím na dálku jako svině. Oni než nám dojdou, tak chcípnou obyčejný ločištíky. Dáme je takhle do záru. Popadali! Jiříček! Cože? What? Oni mě zapé do pověsti a letějí do vzduchu? Bože, tak teďka vůbec nevím, jestli je to atrakce, nebo jestli tím opravdu zabíjejí. Ale prostě, to je jako kdyby... To je fakt blbý. Ale oni se všichni trefují do rozkroku. To je strašný. Další pověšen za rozkrok, pane bože. No tak to musí tak strašně bolet. Uděláme si z toho krásný náhledák. Tohle vypadá opravdu. Opravdu, že neměli žádný jiný cíl. Překvapivě ty archerové nevraždí tak slibně, jak jsem očekával. V tom případě dáme jim tam jeden v katapult, druhý v rytíře. Tak pojďte, pánové. Chci vidět pořádný rány. 2? Toto neumíte vyndat víc? A proč už tady nafukujou do vzduchu? Počkat, pojďte mi to, já se postarám tady o ten zbytek. Přestaň mi do toho mydlit, ty troubo. Přestaň mi do toho mydlit. Já přejedu, vole. Pál! On to přepálil! Do háje! Pojďme je upálit zaživa. A jim ukážu, jak se to dělá. Let's right, budu jim tam do toho takhle zhrát. Aby trefovali začátku, je jo, to jsou obraný štíty toto. Tak, pojď mi, upálte! Upalte ty chuje! Výborně. Ne, toho dragouna pošlete správným směrem, doprčíš, takhle umře! No jestli, že... Oh bože. To tady ty balonky, jo, kterým vyšší zapéra, to docela funguje slušně. To chci taky používat. To je můj konec, ale zahraju si ještě pořádný solíčko před svojí smrtí. Jo, solíčko jako prase. Cože? Já jsem ho vysoloval! Ej! Tak chceš taky solíčko jako hajzl? Počkat, ne! O můj bože. Ale já jsem z začátku to nechtěl dělat, protože mi to přišlo jako pussy mode. Jo, chtěl jsem tam dát nějaký ninji a teďka si říkám, že už začínají do tujího, tak je tam prostě radši dám. Tady jim dáme taky shieldy, ještě dáme dopředu, jo, nějaký hrdiny. Ninjové, pojďte do nich, perte je, bindejte je, ne, doprčit, bindej je i ve vzduchu, to je úplně jedno, nenech se bindat. Ne, ona ho zabila vejška, doprčit, to je prostě OP toto. Jinak, musíme to jít takticky. To je přece jasný, jak to uděláme. Co je vraždí? Vejška, protože vlítnou do vzduchu a spadnou a proto umřou. Pojďme tam dát něco, co balonek nezvedne. Ukaž začet toho, Loke, Tactics. Podívej, tak to si mi nedělá, jak to s tím ani nehnete, tak ultimate mamut power. Mamut power, yes.
That's right. Pořádně tam povraždit jeden mamut power. Mamut power. Mamut power. Jiříček, podívejte. Yes. What? What? Nemůžete zabít moje mamut. Mamut byl velice schopný. Udělal, co mohl. Pojďme tam dát nějaký archery. A tě vymlátí taky. Bam! A ne. Dobré, dobré. Mamute, pojď do nich. Pojď do nich. Vymlátit. Vymlátit. That's right. Ten mamut to nedá. Pojďme to vyhubit. Vyhubit! Paprčic. Pojď. Paprčic. Vymlať to. Vymlať to. Ano. Ano. Ha. A už jenom jeden poslední. Správně. Taktiks. Pause na smusashop.cz. Co to je za chujaře? Pane bože, takyhle pochodující gilotínky? Pojďme to vyhubit jedním trapným katapult. Co katapultem? Už jste zdolali oheň? Dáme tři. Pane bože. Pane bože. Chudáci. Co? Já mám pořád ještě teďka trošku zásobitý thinking head hlavě, víte. Ona za chvilku vyprchá, pak si dám se na hlavu. Aha, vy jste si udělali rozestupy, abych vás nevydal takhle snadno. Oh no, co si jenom počnu? Oh bože. What? Cože, oni to umí házet? Oni mají zbraně. Ne, oni mají ty pušky. To nevadí. To nevadí, Smusa se s tím vždycky poradí. Pozor, pozor, oni tam chodí, oni stojí. Ale, mají na to! Mají na to! Odprásklit draka! Ale oni se nemůžou trefit. Ti důmové se nemůžou trefit. A, výborně, výtočně. A, jedna puška tady pořád připravena na smrt. That's right, that's what you get. A, on dabuje! Dabuj, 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 dabuj! A to se dělá v roce 2019? Proto umřel. Dab je mrtev stejně jako ty. Cože? Lidi na blízkost mě chtějí zabít a jsou spolu v jednom znaku takhle pospolu, co si jeho počnu. Oh no. Už jste zdolali oheň. Pane bože. To ne. Ta jednotka mě úplně vraždí. Moc easy. Dejte mi nějakou challenge, plus. Dva najezdníci. Hold up. Tady začíná přestávat sranda. Dáme tam něco, čeho se ani nedotknou. Valkýry. Easy business. Bam! Ješ jako vy... Ne, to spadla tady Valkýra. Chci vidět pořádný lov. Chci vidět pořádný lov. Jen ho pěkně vyndejte to. Ježiš, on se dá dobrovolně utopit ten ňouma. Ten to prostě vzdala šel... What? Kam se ty Valkýry? Ježiš, ale... A sežralo ho to. Výborně, one down. Druhý tady má strach a jde se taky dobrovolně zabít. Co to je za nájezdníky toto? Oni se dobrovolně vraždí, mají tak velký respekt z těch Valkýr. Co máme tady tentokrát? To jsou nějaký výletníci? Co máte v těch baťozích? Řízky, chleba a okurky, co? To je ještě Rakousko-Uhersko, ze kterého se stane potom později. To, co se z nich stalo až po Čechy. Dějiny se smusou. Tak pojďme je vymlátit, jako svině. Co by je mohlo vyhladit? Hele, pozor, pozor, pozor. Máme tady ty lučišníky. Ty jsou sakra vražedný. Jenom mamut fungoval na lučišníka, ale oni jsou teďka tak daleko, že se obávám, že nemáme velké naděje. Pušneme je Valkýrama. Již ano, Valkýry. A výtučně, ne, hele, Valkýry odletěj, a když odletěj, tak si jim přece jste stane, protože oni umějí přistávat, oni mají křidelka, co zmůžete, haha, that's right, that's right, ještě ty Valkýry, proč je to nenapadlo dřív? Proč mě to nenapadlo dřív? Nemůžete zabít pádem něco, co lítá. Valkýry jsou ultimate na tady ty balónky. Tohle to bude moc easy, když tam dám Valkýry. Dáme tam bersekry, ať mají aspoň nějaké naděje. A do toho lučušníky, lučušníky a mlátiče do hlav. That's right. That's what you get. What the fuck is this? Co? Já jsem myslel, že to je nějaká ozdoba. Pane bože, tohle to střílí? Pane, a to vraždí úplně v své vlastní jednotky. Ještě jsem tam dal ty lučišníky. A bersekrové se pořád nezastavějí. A ne, oni si pochodujou? V tom jsou lidi? V tom jsou normální týpci? Snad to není možný. To je strašně OP toto. Já jsem neudělal nic proti tomu. Dobrá, jak tady to zlikvidujem? Jak toto zlikvidujem? Takovouhle technologii to jsem ještě tady neviděl. Myslíte, že to umí střílet do vzduchu? We will see. Ježíš, no když jsou nad tím, tak nezmůžou nic. Prostě to vyvraždějí na dálku. Teda na dálku. A už to rozsypali. That's right. Už to rozebrali. Výborně, ježiš, ty Valkýry jsou tak strašně OP. Na to nic nemá. Nic nemá na Valkýry. Dobra, mohl bych tam dát sice spousta Valkýr. Bylo by to i. Pozor, oni mají pušky. Oni mají pušky. Tak jo, pojďme. Co jim tam dáme? Něco, co je pušné jako prase. Srajt, bersekrové.
Poš, ježiš, na ty vymlátěj. Ježiš, ty vymlátěj. Co vy šermíři? Učili jste se umění šermovat? My známe jenom jedno. Síla! Nájezdníci? Jaký bude rozdíl, když vás tady najednou bude pět? Když těch valkýr bude stejně dostatek na vás, hm? Jeden down, easyček. Dalšího vyplašíme do vody, než druhý už upadnul a ty valkýry taky popadaly. Do prčic, oni vymlátili něco, co je ve vzduchu? Pojďme zjistit, zdali lovci mamutu, lovci gigantů i lovci malířů jsou i lovci nájezdníků. Tam je pěkný rozestupy, lov začíná. A bože, dostávají bídu jako prase. Nejsou to lovci nájezdníků, rozhodně to nejsou žádní lovci nájezdníků. Jako nájezdy na dva mamuty, to nebude žádná sranda určitě. Oni ho tak strašně ubodali. Ninjové. Musíme jenom dát pořádný rozestupy, říká Thinking Head. Pojďte na to! Padaj, jako švestky. Pane bože, Thinking Head! Ok, nejlíp na tom byly valkýry. Tam dáme pár takhle valkýr. Tak je to good. Do toho dáme nějaký archery. A do toho potom zkusíme nájezdník, když tady to nevyjde. Prčic. Ale tak archerové, dělejte taky něco. Výborně, tamhle ten se utopí. Výtučně nádhera. Vypadá nadějně. Ha! Spočuket. Nice. Very nice. Nevražděte se vzájemně, vytroubové. Už nám z toho vystřízlivil, ale easy. Easyček. A za to vděčím jenom tvojí Thinking Head. Co to tady máme za super spolek? Jakmile mají bouchačky, tak už potřebuji použít něco rychlého. Berserkrové se o to postarají úplně na easyček. Tyba, já mám takových berserkrů, to je úplně na easyček, ne? Když tam pošlu za mý berserk, a já tam chci nějaký ninji. Ninjové jsou good. Jedno vidláka. Nice. Výborně, berserkrové se o to postarají. Už to tady mydlej. Jako svině. O, to jsou bitky. Dobře, správně ninjové, hele, pěkně tam kotlete. Kotlete! Easyček. Co to je za super sestavu? Dobrá, ale jsou tady ty dva nájezdníci. Jakmile já tam dám nějaký berserkry, tak oni mi ty nájezdníci docela slušně vyndají. Vypadá to na velice těžký level. A to se dozvíme tím pádem next time. Tady ten part s těmahle brýlema uvidíte až příště. Pokud chcete na pokračování, hoďte like, já ho natočím tak jako tak, je mi to úplně jedno. Ale hoďte tam ten like a zatím se mějte. Čus.